Tak zdravím všechny příznivce mýho YouTube kanálu. Zase nějaký video teď po delší době. Jen co se týká nějaké novinky, a to je, že jsem přišel taky na platformu Hero Hero, protože teďka většina lidí tam přechází, ta platforma, já jsem si ji tak nějak otestoval, prohlídl. Na začátku jsem byl dost proti, že jsem si říkal, dobře, já budu dávat tady na YouTube věci a chci, aby věci byly jako zdarma a aby k tomu měl každý přístup. No a tam na tým Hero Hero bych musel vyplňovat nějaký obsah, abych vás naplnil, protože za to platíte, ale pak mě došlo, že čím víc jsem se s tím zaobíral a byl jsem nějakým způsobem neproti, na začátku to bylo jenom, tak tím víc mě tam přicházely vlastně ty plusy toho vůbec jakoby založit si Hero Hero kanál. Hero Hero je český kanál, kde vlastně můžete, je to pro nějaký lidi, kteří něco tvoří, je jedno, jestli učí angličtinu nebo fotografování, jsou schopni tam dát nějaký obsah, který si ví za nějakých třeba nevím, 100 nebo 250 Kč měsíčně. Můžete sdílet nebo si ho prohlížet. Může to být různý kurzy, může to být různý webináře a tak. Já, jak víte, tak žádný léčivé videa, webináře jsem na mých stránkách neprodával. Všechno, co jsem doteď natočil, tak bylo zdarma. Ani nemám jako chuť dělat nějaký léčivý video nebo nějaký video, který vás bude posouvat. Ale udělal jsem jenom jeden nástroj, jsem tady dal, to bylo to zvědomování. Bylo to tady na YouTube, nebo je to tady ještě na YouTube. A jenom taková bilance, abyste se orientovali, jak funguje ta výměna. Já si nestěžuju, já prostě tím, co dělám teďka po těch 4 letech vlastně toho, čemu jsem se věnoval, a to je ten osobní rozvoj, na základě mých nějakých zkušeností, jich nabralo dost velké otáčky a moje akce jsou naplněné. Ty lidi, kteří jezdí na mé akce, tak ví, co si tam zaplatí a tam probíhá ta výměna. Samozřejmě ta výměna neprobíhá tady na YouTube. Tady je 10 000 odběratelů a když to řeknu, já tam nechci spat ty reklamy mezi videama, teda ve videích, to znamená, že mě to vlastně nepřináší skoro nic za reklamy, takže to neřeším. Ani ten zájem můj nebyl, aby tento YouTube vydělával přes reklamy. Takže tento YouTube, když to řeknu, video zvědomování má přes 50 000 zhlédnutí. Minimálně několik desítek až stovka lidí mě poslal zpětnou vazbu, jak jim to pomohlo. Jo, nebo jak jim to pomáhá, aktuálně pořád tam tady chodí mě maily, kdy někdo posílá zpětnou vazbu, jak mu to pomáhá. To znamená, že to jsou desítky, stovky lidí, kde to, a možná tisíce, kde to aktuálně nějak jim něco pomohlo, nebo jim to vyřešilo nějaký jejich programy a přesvědčení, obrátilo to pozornost k sobě. Co chci říct, z těch, co mi napsali, jakože jim to pomohlo, nikdo z nich neposlal nějakou podporu jako toho kanálu. Proč to tak můžu říct s takovou jistotou? Můžu to říct, protože ty, co podpořují můj kanál, tak jsou 4 nebo 5 lidí, kteří někteří občas, někteří pravidelně pošlou nějakou malou částku a pak je tam jeden člověk, který posílal větší částku, když jsem mu řekl, je to takový kamarád, kterýmu jsem řekl, že ať to, že si udělám to Hero Hero a že tu podporu, ať on prostě už tam nedává, že ty věci, s kterýma se živím, tak se jsou natolik rentabilní, že mi to přináší jakoby poměrně dost peněz. Jo? To je takový. Já jsem věděl, že když přestanu malovat a budu dělat tohle naplno, tak to mě naplní i ty finance, že se o to nemusím starat, nepotřebuji dělat žádný videa, vykřikovat, kupte si ten seminář, kupte si ten webinář nebo něco jiného. Věděl jsem, že když budu dělat to, co cítím, co je v naplnění, tak se to samoreguluje, což se stalo. Takže mě teďka vlastně to nějak vede dál, jo, po tom YouTube kanálu mě to vede na to Hero Hero, kde bych chtěl, ten YouTube kanál tady zůstane dál, ale já bych chtěl, aby ta výměna probíhala jinak,
a to setkání a aby ty lidi, kteří fakt mě chtějí podporovat, měli tu možnost podporovat. Já jsem nechtěl udělat na YouTube kanál členskou sekci, kde vím, že YouTube si bere 30% minimálně a člověk vlastně 50% toho, co vy zaplatíte, jde do éteru. Tak toto na Hero Hero není, tam prostě, když budete platit 250 Kč měsíčně, 10% si bere jenom Hero Hero, je to česká platforma, která prostě tam nemá žádný reklamy, není tam vůbec nic, je to dělané jenom pro ty tvůrce, aby mohli mít přímý kontakt s nějakýma lidma, kteří chtějí tu výměnu, jo? Kteří chtějí něco jak kdyby následovat, získávat, nebo se učit, nebo si koupit. A tam je to všechno na jedném místě. K tomu, co budu dávat na Hero Hero. Na Hero Hero budu dávat věci nebo obsah, které nikde jinde neuvidíte. Neuvidíte ho ani později tady na YouTube, neuvidíte ho ani na Facebooku, neuvidíte ho nikde veřejně. Protože já chci, aby jsme... Já tam nechci tisíce lidí, já z toho budu žít. Jo? Já bych tam chtěl lidi, kteří chtějí podpořit to, co dělám a mají tu možnost a dostanou za to nějaký obsah. Nebo lidi, kteří chtějí jít se mnou speciální cestu, to znamená provázení nějakou část, třeba 2-3 měsíce na Hero Hero a tam dostanou ten obsah, aby se mohli rozvíjet. Samozřejmě nejenom ten obsah nebude jenom videa, nebo nějaké zprávy, nebo nějaká komunikace, ale ten obsah bude... I takovej, že se tam dovíte, kdy nebo dostanete setkání u mě tady v ateliéru nebo v mojí zahradě nebo tady v našem království, kdy se budete, dovíte se ty setkání vlastně jenom na Hero Hero, jo, kde se budete moct tady sejít ti podporovatele, který já už nemusím nějak hledat a který mají čas a chuť, tak můžou pak bez toho, že by zaplatili něco navíc, můžou navštívit tyhle setkání, které budou mít přesah. Jo, půjdeme tam nějak podle toho vašich dotazů a věcí do hloubky a samozřejmě budou tam i nějaké osobní konzultace. Takový je plán, to vymyslela mysl, ne, to mi tam přišlo a uvidíme, jak to nakonec bude, co se bude dít. Já to Hero Hero teďka budu rozvíjet pomalu. Ale uvidíte tam, jak jsem řekl, spoustu věcí i z mého soukromého života, nebo když pojedeme teďka do Slovinska nebo na akce, jak jsme byli v Chorvatsku, tak natočím mini videa s tím mým pohledem, co se tam vlastně událo, co se tam posunulo, nebo jaký tam měli lidi zkušenosti, tak takový mini videa budete slyšet na Hero Hero, budete mít možnost vidět, nebo budete vtáhnuti do té atmosféry toho, co se vlastně na mojich pobytech děje. A samozřejmě vám tam odpovím i na nějaké otázky nebo proběhne tam nějaká komunikace kolem tady toho, tak jak třeba na Facebooku, ale nebude to veřejně. Takže se těším, pokud vy budete mít nějaké otázky, tak je můžete psát tady do komentářů, anebo mě to můžete napsat do mailu, co se týká všeho, co jsem teď řekl. Dále ještě co bych chtěl sdělit je to, že ještě do konce měsíce tady bude to video zvědomování, nebo ty moje videa zvědomování, pak ty videa už nebudou veřejný. Z toho důvodu, že to chci aktualizovat. Celý zvědomování a věci se posunuly dál. Já už pracuji trochu jinak. Podobný návod jakoby toho a vysvětlení toho základu, toho zvědomování, tak jak tady bylo, tak bude na Hero Hero, ale bude aktualizovaný. Jo? Bude to aktuální verze, kterou já teď vnímám a cítím. A takový verze toho, co, jak já lidi provázím, na Hero Hero najdete aktuálně možná každý měsíc, protože já nechci, ať to stagnuje a stojí. Tenhle YouTube, jak vidíte, má 10 000 odběratelů. Aktivních je možná, když udělám živý přenos, je možná 100-200. Ten zbytek, ty tisíce, to prostě nějak odkliknou jenom a tak. A jak jsem řekl, opravdu za ty 3 roky, co ten YouTube mám, nebo 4. rok, to bylo pár stovek od lidí, kteří mě podpořili. Bylo to málo lidí. Potom spousta lidí samozřejmě přecházela na základě tady těch videí na moje akce, kde se mi ty peníze jak kdyby objevily, protože já si nestěžuju, ale... To jsou zase ty lidi, kteří si jedou pro něco a probíhá tam ta výměna. Oni jedou na tu akci, protože ne, aby mě podpořili, ale protože vědí, že se můžou rozvíjet a vědí, že ty věci, které já předávám jako dlouhodobě, jim mění život. Jo? Já dostávám
z tohoto hlediska spoustu mailů, který můžu potom současně nějaký ty zpětné vazby, nebo jak na to a co se děje, a když někdo prošel něčím třeba se mnou 2 roky, tak ty zpětné vazby můžu taky na Hero Hero jakoby zveřejnit. A nechce se mi teďka všechno jako dávat na ten YouTube, jo? Protože ten YouTube do budoucna, on už pomalu, Jarda o tom mluvil ve skutečném životě, on už pomalu, on nás vlastně nepropaguje. My co chceme nějaký osobní rozvoj, nebo jsme tak trošku jako ulítli, tak to nepropaguje, tak jak to dělal na začátku, to byla masivní propagace. A teďka je to spíš takový bojko. Já jsem si toho všiml, přestože tam nemám žádné témata o tom pichání, o tom tečkování, o tom, já nemám žádný témata politické, nemám témata o válce, a přesto vidím, že ten kanál se vlastně, příklad, když udělám živý přenos, tak je tam 200-300 lidí, a když potom se to zapne, jako když skončí ten živý přenos, tak ten YouTube ukáže, že to sledovalo třeba jenom, nevím, 15 nebo 20 lidí. Nevím, proč se to tak děje, možná mi to někdo v komentářích vysvětlí. Takže já jsem věděl o tom YouTube, že to je nějaký omezení, že tam budou do budoucna, že se to bude měnit, ta platforma už se mění, ale to neznamená, že bych tady teďka nedával videa. Tady na tomto YouTube kanálu uvidíte dál videa, živý přenosy, aktuálně se budete moct setkat se mnou a s Františkem do budoucna. To bude pokračovat a na té moje platformě samozřejmě nebudu dávat jiný nebo využívat jiný na toho Hero jako třeba Františka nebo někoho, rozhovory s někým, abych tam nalákal lidi. Ne, na tom mojím Hero, kde ani tam nebudou žádné výhry. A na tom Hero jde o to, a kdo chce mě podpořit, tak mě může podpořit jednoduchou formou. Kdo chce sdílet ten obsah a rozvíjet se dál za, řekněme, že to propojení bude probíhat. On bude vlastně mě podporovat tím, že tam sdílí nějaké peníze a já mu budu dávat obsah, kterého bude rozvíjet. Tak kvůli tomu to dělám. Nedělám to kvůli tomu, jak jsem řekl, prostě abych tam měl co nejvíc lidí nebo nějaká senzace nebo tohle. Ta platforma určitě, jak jsem si ji prostudoval a jak ona asi jede, tak je to forma do budoucnosti, jakože to přejede veškeré ty, řekněme, ty webcasty a různé, já nevím, prodej videí, prodej těch webcastů, Zoomy, ty budou asi fungovat, ale takový to prodávání, tak kdyby ozdravných videí nebo návody na to, jak na to a takhle, tak to všechno nějakým způsobem tady ta platforma je schopna nahradit. A je tam potenciál. A já jsem byl vždy, když něco začínal, jsem byl jeden z prvních na YouTube. Já jsem v 90. letech byl jeden z prvních, kdo měl vlastní webové stránky a dával tam svoje obrazy. Dokonce ještě v Německu ani Siemens neměl vlastní doménu. A já už jsem měl vlastní web, kde jsem si ho i složil. Takže mě tady ty nové proudy oslovili a většinou mě velice dobře jak kdyby sloužili a dovedl jsem je využívat. A já se nebráním tomu, kam se to posouvá, takže se těším na to, na tu cestu přes Hero Hero. Já si myslím, že Hero Hero je teď na začátku, že se dá využívat různými způsoby, samozřejmě i tím, že hlavně teda to využívají lidi, kterým, nebo youtubeři, kteří mají spoustu lidí a chtějí dát speciální obsah za peníze, protože je to lepší, jak platit tomu YouTube těch 30-50%. Takže v tomto je to Hero takový napřed a je to česká platforma a uvidíme. Hele, já to nemíním nějakým způsobem vychvalovat, já jdu teďka do té zkušenosti, mě YouTube přinesl spoustu zajímavých věcí, já jsem měl YouTube ještě předtím, než jsem vůbec tohle začal dělat, kde jsem měl kanál, kde jsem měl 2000 odběratelů v té době. Dělal jsem tady jenom regionální věci, natáčel jsem si tady prostě jako zábavy, hrady, lomy, přírodu a přesto to mělo úspěch, takže mě to naplňovalo. Já jsem stříhal hodně videa, dělal jsem svatby a tady ty věci, takže já jdu pořád nějakým způsobem, mě to vede tady tím směrem.
Naplňuje mě to a budu se těšit, že i na to Hero Hero budu moc, že mi to zase nakopne udělat nějaký obsahy, které už budou trošku jinak v jiném konceptu, zase v tom, že budu se moc projevit i kreativně a že tam budu moc udělat nějaký obsah, který fakt bude, tak jak jsem to dělal dřív, jo, prostě bude postivě zestříhaný, bude mít nějaký efekt, nebudou to dlouhý nutný nějaký sestříhat nějaké akce, ale bude to někde dál, tou mou radostí a hloubkou, kterou tam budu dávat, budete i vy nějakým způsobem z toho obohacení. No, takže to je tak nějak vše. Jo. Já vím, že pro ty, kteří opravdu jsou sledovatelé jenom toho YouTube, tak to tady zůstává. No, tak prostě se podíváte na to, jednou za čas tady bude něco nového. A jak jsem řekl, to video zvědomování tady bude do konce měsíce a pak ten nový update toho vůbec té cesty a toho sebepoznání, co jsem tam řekl. A když to dneska poslouchám, tak se mi to zdá, přestože to funguje, že to už je fakt ten ten update už by se měl udělat, jo, prostě to by se mělo hodit do nového kabátu, protože já už takhle i neprovázím a některé věci, co jsem řekl před 4 lety, přestože to tak nějak funguje, ten základ toho zvědomování je stejný, tak by dneska viděl jinak, aby ta pozornost nezůstávala u některých věcí dlouhodobě, aby se to měnilo a šlo to víc k sobě domů, ale na základě toho, že ty programy se rozpustí a vás to povede i dál, takže uvidíme. Já se těším na tohle všechno a teďka odjíždím na chalupu na 4-denní víkend, kde budu provázet nějakou skupinu 15 lidí. A takže se tam budeme užívat s tím, že jak se vrátím, tak se zase ozvu, anebo už na Hero Hero uvidíte takový nějaký úvodní video. Hero Hero se dá kdykoliv zrušit, můžete si tam vybírat různý tvůrce, který chcete, můžete to střídat, můžete dostávat pozvánky na speciální, jenom takový jako nakouknutí na ty kanály, to všechno se tam dá dělat. Jo, já vím, že ta hlavní nějaká hlavní, taková ta Hero Hero Hero, pokud já to vidím už teďka dopředu, tak ta se objeví za 2-3 roky, ale dneska spousta tvůrců už toho využívá a jsem rád, že taková platforma vůbec existuje, kde může probíhat takovým způsobem výměna. Ale možná, že už jsem to kecal dost a dost, takže mějte se pěkně. Děje se spousta věcí, je to zajímavé. Já, abych mohl třeba aktuálně říct, se těším z toho, co je, pořád tady něco, jak kdyby rozvím, budu. Nemám nějaký, zase to můžu sdílet, nemám tady nějaký propady, jak spousta lidí kolem mě, já to samozřejmě vnímám, jo? Já vnímám kolektivně, co se děje. Dokonce se mi otvírají různý, a ne teďka žádný vize, žádný channelování, žádný předpovědi, žádný tady tohle. Jenom to, že ten život půjde dál, jo, nebude se dít přehnaně žádný zázrak velký, ale to, co, jak to naplňuje lidi, jak se rozvíjí, jak to i tu společnost formuje celou, i to kolektivní, tak to je síla, je to krásně sledovat, já si to fakt užívám, protože jsem nevěřil, že vůbec taková doba může přijít a ona už je teď. Jo? A já to vidím ze zpětných vazeb, že spousta z vás, který se mnou tu cestu tady 3-4 roky jdete, tak už tam to je úplně jiný pohled. Vy jste úplně někde jinde a vy už se neúčastníte tady těch demonstrativních a nevím propadů, který, nebo nějakých přechodů, nebo toho, co se tady vlastně děje. My to vůbec nemusíme prožívat. Neděje se to všem a jsem za to rád, že to tak je, že to není moje bublina a že se ty věci fakt posouvají a děje se to tak, jak jsem to vnímal z té podstaty, je to krásný sledovat. Mějte se pěkně, určitě se setkáme, těch setkání budu dělat poměrně dost, protože to místo, které tady my teď jsme trochu rozbudovali vzadu toho hniště, kdo to sleduje na Facebooku a tak, tak je krásně ho nevyužít k tomu, aby jsme se tady setkávali a ty setkávání se dějí a jsou ve větším a větším naplnění.
mám z toho radost a vnitřně z toho cítím fakt něco, co má smysl. Pro mě to, já jsem si ani nedovolil představit, že tohle bude, jo, ještě před 5-10 lety, že tohle tady bude takhle, že to budu žít. A když se to změní nebo to skončí, tak vím, že to naplnění, ta svoboda prostě je neomezená v tomto. Jo. Tam není něco, tady to máš na chvilku, ale to jde za tu smrt a pořád to jde dál, protože ten náš stav vědomí vlastně se nedá změnit tím, že jenom umřeme, nebo že se to se nedá zastavit, takže někdo zvenku chce, že se to zastaví, že ti někdo hodí klecky pod nohy. Nejde to, to je jenom vždycky jenom zkušenost. A je to krása. Mějte se, ať se vám všechno daří a uvidíme se.